Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, dobré odpoledne. Já poprosím o klid v sále, budeme pokračovat. Než otevřu další body, přečtu vám některé omluvenky. Pan poslanec Julius Špičák se nám omlouvá od 12 hodin do 13.30 z osobních důvodů. Pan poslanec Pavel Kováčik se nám omlouvá z odpolední části jednání z pracovních důvodů. Pan poslanec Jan Birke se nám z pracovních důvodů omlouvá od 15 hodin a pan poslanec Pavel Staněk se nám omlouvá mezi 15. a 20. hodinou z rodinných důvodů. Děkuji. A nyní nás tedy dle schváleného pořadu čeká další, druhý bod, jímž je vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 236/1995 sbírky o platu a dalších náležitostech spojených s výkonem funkce představitelů státní moci a některých státních orgánů a soudců a poslanců Evropského parlamentu ve znění pozdějších předpisů. Jedná se o sněmovní tisk 167 a prvé čtení, které tímto otvírám. Z pověření vlády předložený návrh uvede ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Prosím, ujměte se slova. Tak hezké odpoledne, vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci. Cílem tohoto vládního návrhu zákona, který předložila ještě má předchůdkyně paní ministryně Němcová, je zmírnění značného nárůstu výše platových základen představitelů státní moci, který je zapříčiněn nejen průběžným růstem průměrné mzdy v nepodnikatelské sféře, ale také postupným zvyšováním násobku průměrné mzdy používaného za účelem stanovení platové základny představitelů státní moci. Na základě příslušného speciálního ustanovení zákona číslo 236 z roku 1995 sbírky. Podle současné právní úpravy, obsažené v citovaném zákoně, by totiž od 1. ledna 2019 mělo dojít k mimořádnému skokovému navýšení násobku platové základny představitelů státní moci. A to na 2,75 násobku průměrné mzdy v nepodnikatelské sféře. Jak jistě víte, návrh novely zákona stabilizuje do budoucna výši násobku pro výpočet platové základny představitelů státní moci na hodnotě 2,5, která je platná pro kalendářní rok 2018. V návaznosti na výklad Nejvyššího soudu se také upřesňuje, že pro účely výpočtu platových základen se má použít údaj o průměrné nominální měsíční mzdě na přepočtené počty zaměstnanců v nepodnikatelské sféře, nikoliv o průměrné nominální měsíční mzdě fyzických osob v nepodnikatelské sféře. Jedná se pouze o formální změnu, v praxi je údaj o průměrné mzdy, je na přepočtené počty zaměstnanců již používán. Děkuji vám za pozornost. Tak já také děkuji za uvedení a nyní prosím, aby se slova ujal zpravodaj pro prvé čtení, pan poslanec Jan Volný. Vás všechny srdečně zdravím, kolegové, kolegyně, pane předsedající. Já si myslím, že to nebudu zvlášť protahovat. Já si myslím, že bylo řečeno vše paní ministryní. Má to v podstatě v podtextu tu myšlenku, že pokud se zvyšují platy o 10% všem pracovníkům ve státní správě, bylo by na místě, aby i poslanci, respektive ústavní činitelé, měli to tempo zachováno. Bylo by dobře, kdyby to dostalo nějaký trend a nějaký automat. Já si myslím, že i tento návrh menšinové vlády toto obsahuje. Takže já myslím, že víc k tomu nemusím říkat. Děkuji. Já také děkuji za úvodní slovo a otevírám obecnou rozpravu, do kterou v tuhle chvíli vidím, ano. Tak nejdřív pan předseda Okamura. Vážené dámy a pánové, tak jak už jsem ji říkal dopoledne, tak my jako poslanci SPD jsme tedy před velmi komplikovanou situací.
protože na návrh Pirátů se dostal na program návrh hnutí ANO, že se platy ústavních činitelů, to znamená politiků, mají zvýšit cca o 10%. Když tento návrh tady Sněmovna nepodpoří, tak se zdvihnou platy politiků o 20%. A náš návrh zákona, to znamená SPD, který jsme tady v minulém volebním období u tohoto stejného zákona předložili, aby se zamrazily platy politiků, což je politika SPD, tak byl zamítnut. Většinou hlasů stran, které tady dneska jsou. Takže v podstatě to je tedy opravdu situace, kdy kromě nás jako SPD všichni ostatní navrhují zvýšení platů politiků. Piráti prosadili s ANO, že to bude o 10%, s čímž my taky nesouhlasíme. Ano, je to tak. Jo, to je potřeba si říci. Piráti nenavrhují zamrazení. To není pravda. Vy nahulujete o 10%, to všichni vidíme, je to cirka o 10%. A teď jinak to bude o 20%. A teď mi dovolte krátký exkurs, jak k tomu vlastně došlo. Došlo k tomu před cirka 4 lety, v minulém volebním období, kdy tady přišly strany tehdejší vládní koalice, a bylo to hnutí ANO, ČSSD a KDU-ČSL, s novelou zákona o platech ústavních činitelů. Já se to velice dobře pamatuji. A přišli právě s tímto kocientem a s tímto návrhem na tyto tři strany, aby se z kterého vyplývá, že teď od 1.1.2018 by se mělo zvyšovat ty platy ústavních činitelů, respektive politiků, až o 20%. My jsme před těmi 4 lety u tohoto stejného zákona říkali, že s tím nesouhlasíme. Ale znova je potřeba zrekapitulovat, kdo tenkrát jak hlasoval. Pro zvýšení platů politiků, to znamená, teď by to bylo od 1.1.2018 o 20%, o astronomický 20%, tehdy hlasovalo i poslanci hnutí ANO, ČSSD, KDU-ČSL, TOP 09 a ODS. A teď nevím, jak hlasovali tenkrát KSČM. A jediní, kdo tenkrát ve sněmovně hlasovali proti, a dokonce jsme přišli i s pozměňujícím návrhem k tomuto zákonu, právě na to zamrazení na celé volební období, aby to znamená, aby bylo zvýšení nula, tak jsme byli tenkrát my, a já konkrétně jsem od tohoto stolku navrhl a hlasovalo se o tom. Vy, ty stejné strany, teďka kvůli vám to tady hlasujeme znova, protože ty jste si uvědomili, že vlastně ten váš návrh je asociální, že je vlastně špatný, a teď to tady překládáte, ovšem opět ve špatné verzi, protože opět si přidáváte 10%, cirka. A to tady teda mě překvapuje, že to podporují i třeba Piráti, kteří mediálně, kdybych si přečetl média, tak by mi z toho vyplynulo, že chtějí zamrazení, ale oni nechtějí zamrazení. Oni chtějí, abych prošel ten návrh o 10%. A pro mě to praští jako úhoď, o 10 nebo o 20. Jo, co s tím tedy? Jo? A náš návrh na zamrazení, jak jsem říkal, se nám zamítli. Takže pochopitelně my jako SPD budeme bojovat a budeme hlasovat samozřejmě pro tu verzi, aby se navyšovalo co nejmíň, respektive aby prošlo aspoň teda ta verze, kde se teda navyšuje co nejmíň, protože jsme tady osamoceni v tom návrhu na to zamrazení. A znova říkám, že to je tedy opravdu nepříjemná situace. A já tedy doufám, že získáme podporu v poslanecké sněmovně, ale evidentně to tak nevypadá, což poznáme na tomto hlasování, které za chvíli bude. Kdo tedy vlastně si tady vůbec ta vůle na to zamrazení těch platů politiků vůbec je. Takže děkuji a to je teda, řekl bych, velice zapeklitá situace pro nás. A samozřejmě budeme hlasovat tak, aby k tomu, ještě jenom zopakuju, to snížení bylo úplně minimální z toho, co tady ostatní strany jsou schopni prohlasovat. Děkuji. Tak já děkuji a poprosím s faktickou poznámkou pana poslance Ferjenčíka, připraví se pan předseda Bartoš. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, bych chtěl upozornit prostřednictvím pana předsedajícího i pana kolegu Okamuru, že my jednáme o propuštění toho zákona do dalšího čtení. To znamená, tady se nehlasuje o finální znění toho zákona, ale o tom, jestli se jim tato sněmovna bude zabývat nebo nebude. Myslím, že
by se jim zabývat samozřejmě měla. My jsme se o to snažili několikrát už před prázdninami. Konečně se to podařilo, tak já věřím, že dneska úspěšně to dostaneme do dalšího čtení. Současně si dovoluji navrhnout zkrácení lhůty na 30 dnů, abychom to stihli ještě do konce roku. To byla velká škoda, kdyby se to nestihlo. Já děkuji a nyní prosím pana předsedu Bartoše do rozpravy. Připraví se pan poslanec Benda. Dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já jsem původně také chtěl reagovat na pana předsedu Okamuru, nicméně kolega Ferjenčík jí řekl vše. Tady nebyla moc vůle se o tomto vládním návrhu bavit, ačkoliv byl na programu předchozích jednání. Já jsem proto rád, že se nám podařilo tento bod dneska zařadit. Je-li to taky kvůli tomu, že máme třeba za rohem komunální volby a ono to vlastně je i najednou jako PR pozitivní, to se můžeme bavit, o tom můžeme spekulovat, nicméně je to jedno v tuto chvíli. My jsme proto, aby se tento návrh projednal. Bavíme se i o nějaké reálné úspoře, když ten vládní návrh projde v řádě několika desítek milionů. Je to takové hezké gesto vůči tomu, a to tady správně zaznělo od pana zpravodaje, a já za to děkuji. Bavíme se o růstu platů ve státní sféře a je prostě i neetické z pohledu poslanců jako nějakým způsobem blokovat to, že by najednou to mělo naskočit poslancům o 20%. V podstatě pojďme se držet toho, co bylo ve vládním návrhu, a pusťme tento návrh do dalšího čtení a zbavme se i o tom, zda je možné zkrátit tu dobu, jak zde navrhoval můj předřečník kolega Ferjenčík. Já ještě jednou děkuji, že jste ráno, když jsme hlasovali o programu jednání této schůze, tento bod na schůzi zařadili a konečně se jim můžeme zabývat. Děkuji. Tak já také děkuji a nyní prosím pana poslance Bendu. Prosím, je to vaše. Vážený pane místopředsedo, vážená paní ministryně, vážený pane ministře, vážené dámy, vážení pánové, asi nikoho nepřekvapí, když vystoupím a řeknu, že ten návrh je špatně, chybně, že by měl být zamítnut a že je naprosto zbytečným populismem v této sněmovně se bičovat a hlasovat pro takovéto návrhy. Chápu, že Pirátům docházejí témata věcná a že potřebují, a dělali to mnozí před vámi, dělali to Zelení přesně se stejnou tezí, dělali to Věci veřejné přesně se stejnou tezí. Podívejte se, kde skončili, takže vám doporučuji, zkuste jiná témata než tuto hloupost. Jo. Paní ministryně sice předložila návrh, který zřejmě předseda vlády rozkázal, že musí být předložen. Přesto tvrdím, že v něm není žádná smysluplná důvodová zpráva. Ani v tom návrhu, ani v vystoupení. Pan zpravodaj řekne, všechno bylo vyčerpávajícím způsobem řečeno. No nebylo řečeno vůbec nic. Nebylo řečeno vůbec nic. Tady před 22, 23 lety, v roce 95, byly nějakým způsobem nastaveny platy ústavních činitelů. Soudců, nejvyšších představitelů výkonné moci, nejvyšších představitelů kontrolních orgánů, NKÚ a dalších, ústavního soudu a poslanců a senátorů. Vycházelo se tehdy z koeficientu 3,0 z mzdy v podnikatelské sféře, a jestli někdo má pocit, že má příliš vysoký plat nebo že jsou nějaké náhrady špatně, ať prosím navrhne snížení toho platu nebo snížení těch náhrad. Že to nemá být takový nebo onaký koeficient. Ale co pokládám za naprostý nesmysl, je tato snaha odpoutat od sebe soudce a státní zástupce, kde státní zástupci jsou podle zákona o platu státních zástupců placeni ve stejném režimu, ty říct, ty mají 3, protože si to vymohli ústavního soudu, a na zbytku těch mocí budeme šetřit. Budeme šetřit, protože to je populární a protože o tom hlasujeme my sami, takže my přece se nikdy nemůžeme hlasovat pro to, abychom si zvýšili platy. Chápeme tento naprostý nesmysl? Mimochodem soudců je necelých 3 000, státních zástupců asi 1 400. Ústavních činitelů placených podle tohoto zákona je něco kolem 340. Čili kdybychom chtěli
jít cestou nějaké smysluplné úspory, o které tady mluvil pan předseda Bartoš, tak bychom samozřejmě museli říct, týká se to všech představitelů, všech ústavních činitelů placených podle tohoto návrhu zákona. Ne. Dáme tady nesmyslný populistický výkřik, který řekne, nesmí to být 2,75, bude to 2,5. Já bych čekal, že ministryně aspoň to nějak zdůvodní. Aspoň přijde a řekne, víte, ona ta výkonná zákonodárná moc je o těch 15%, nebo kolik to vychází, 20% horší než ta moc justiční, tak navrhu, aby měla koeficient 2,5 a ne 3. Ale udělat takovýhle krok, byť to je úplně srandovní. Já vím, že ta chyba začala kdysi v minulosti a tím trochu navazuji na to, co říkal pan místopředseda Okamura. Největší nesmysl je samozřejmě zmrazování, protože to pak vede k takovýmhle chybám. Byli jsme na 3,0, pak se to slavnostně zamrazilo a od té doby se to zoufale pomalinku rozbrazuje, protože jsme zjistili, že po 5 letech jsme najednou na 2,25. A pak se postupně soupá, že to je 2,35, 2,45, 2,55. Teď se řeklo, že o 2,18 bude konečné číslo 2,75. Ještě zůstáváme pod těmi soudci a státními zástupci. Přesto se zase objeví pokřik, politici si zvyšují platy, což mimochodem není pravda, protože to je zákon, který platí. Kdyby do něj politici nesahali, tak je to automat, ten automat, po kterém se tak často volá, a neřešíme tady při každé krizi, při každém potřebě se před komunálníma volbama předvést, co uděláme s platy ústavních činitelů. A bych řekl, že tento zákon by měl být patřit k těm zákonům, které jsou nedotknutelné pro poslance. Nesahejte na něj, nechte ho být a nechte ho fungovat. A ne, že se pokaždý tady budeme nešťastně takhle na podzim bičovat sami sebe, nic to nepřinese. Buďte si jisti, že to nepřinese nic, kromě několika pochvalných článků v některých médiích, ale žádný voličský hlas vám to nikdy nepřinese. Nikomu z vás. A já bych se klonil k tomu, abychom tento návrh zákona vrátili vládě k přepracování. Jestli chce vláda nějakým způsobem jinak pojmout a navrhnout pojetí platu ústavních činitelů, já jsem na to připraven, pojďme se o tom bavit a diskutovat, ale samotné zamrazení na 2,5, když soudci mají a státní zástupci mají 3, mi nedává vůbec žádný smysl jiný, než že říkáme, no asi ta zákonodárná a výkonná moc jsou nějaké méně schopné, anebo možná zbabělejší. Pokud bychom ten návrh na vrácení nepřijali v této sněmovně, navrhu, abychom právě z důvodu vazeb ústavních činitelů na sebe navzájem ten návrh zákona přikázali i ústavně právnímu výboru. Děkuji za pozornost. Já děkuji, jenom se zeptám, zazněl na začátku projevu návrh na zamítnutí také nebo na vrácení? Zazněl na konci projevu návrh na vrácení vládě k přepracování. Ano, zazněl. Děkuji. Tak prosím dalšího řečníka, jenž bude s faktickou poznámkou pan předseda Bartoš, připraví se pan poslanec Michálek. Já bych jenom krátce reagoval, vážené kolegyně, vážení kolegové, prostřednictvím pana předsedajícího na pana Bendu, který je jinak korektní, tak buď to ten návrh je vládní, anebo to je populistický návrh Pirátů, podobně jako Zelených, a nemůžete v jedné větě tvrdit, že to je nějaký náš populistický návrh a pak říkat, že vlastně to je vládní návrh. My jsme chtěli tento návrh projednat. To je krok, který Piráti udělali. Ta otázka je otázka etická. My se držíme hesla lead by example. A když se hádáme o tom, jestli mají být 10 nebo 15%, tak si myslím, že ty platy třeba pro mě není nějaký závratný poslanecký plat vůči mé praxi v oboru, ale prostě je to i dobré gesto vůči zaměstnancům, o kterých jejich platu státní správy, o jejich platech se bavíme. A trochu bych prosil shovívavosti k nové paní ministrině, protože ona zde představovala návrh, který podědila, a my všichni dobře víme i z vyjádření médií, že pan předseda Hamáček je proti tomuto návrhu, takže ona tady musela ze solidarity prezentovat návrh, který nepochází z pera ČSSD, tak jen trochu shovívavosti, když je to ten první den ve službě. Děkuji. Já také děkuji a nyní prosím s faktickou poznámkou pana poslance Michálka.
Děkuji za slovo. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, mě tady v projevu pana předřečníka, předsedy ústavně právního výboru Bendy, trošku zaniklo to, proč to tady řešíme. No, řešíme to tady proto, že předchozí politická reprezentace připravila nějaký skokový navýšení koeficientu, kterým se násobí ten plat, a že teď tady máme novou politickou reprezentaci, která vzešla z voleb, a máme tady ekonomickou situaci, ve které platy rostou, a ten růst už je promítnutý v tom, že se podle toho navyšuje ten základ, protože ten se odvíjí od růstu v nepodnikatelském sektoru, takže jeden růst už tam je. A když se na to takhle díváme, tak nevidíme vůbec žádný důvod, proč by tam měl být ještě dodatečný růst dalších 10%. Takže v těch třech variantách, které tady jsou, je mezi zamrazením, což je nesmysl, protože proč by měli mít politici zamrazený platy, když platy rostou teďkonc nejrychleji za posledních asi 8 let. A ten druhý extrém je, že bychom si je nějak dodatečně navyšovali, tak my říkáme, pojďme zlatou střední cestou, ať se to odvíjí od možností ekonomiky, ať to není podle úředníku, ale ať je to podle tržního hospodářství. Takže to budeme navrhovat i při projednání tohoto návrhu. Já děkuji za dodržení času a v tuto chvíli se hlásí ještě pan poslanec Benda s faktickou poznámkou. Prosím, pane poslanče. Já nevím, jestli mě pan kolega Michálek pozorně poslouchal, prostřednictvím pana předsedajícího možná, a jestli si četl důvodovou zprávu. Skutečnost je taková, že jsme v minulém volebním období stanovili, jakým způsobem dojde k odmrazování. Odmrazování, ne navyšování. Odmrazování platů ústavních činitelů. Od 1. ledna 2015 2,25, od 1. ledna 2016 2,35, od 1. ledna 2017 2,45, od 1. ledna 2018 2,5 násobek a do příštího volebního období jsme vložili, že od 1. ledna 2019 by to mělo být 2,75. Vracíme se k tomu, co mělo být, a i tak jsme šli cestou, že se o těch 0,25 proti ostatním profesím placeným podle tohoto zákona snížilo. A teď říkáme, a bez jakéhokoliv zdůvodnění, číslo 2,5 je lepší, protože se stydíme před veřejností, za co jsme placeni. Já se před veřejností nestydím, za co jsem placen, myslím, že svou práci odvádím, a jenom prosím, ať mi někdo, kdo to prosazuje, zdůvodní, proč justice má mít koeficient 3 a ostatní moci 2,5. Já děkuji za dodržení času a prosím s faktickou poznámkou ještě pana poslance Ferjenčíka. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo. Já se pokusím zodpovědět tu otázku mého předřečníka. Tady se bavíme o tom, jaké budou platy politiků. Mně je upřímně docela jedno, kolik berou soudci, když projednáváme zákon o platech politiků. A tady poslanci berou cca 95 tisíc korun čistého, každý z nás. Taková je realita v této zemi. Je to velice dobrý plat. A absolutně nevidím důvod, proč by ten plat měl růst o 20%. A já, když přijdu k nám do Choltic, do hospody, tak chci, abych mohl se podívat tam štamgastům do očí a říct, že já nejsem taky takovej zmrt, který si přidá 20%, když s tím mohl něco udělat, ale že prostě v souladu s tím, jak rostou ostatní platy v ekonomice, tak jsem se pokusil, aby ten růst byl aspoň trochu přiměřený. Omlouvám se za sprosté slovo. Každopádně to zdůvodnění je velice jednoduché. Nárůst platů politiků o 20% je v současné situaci naprosto neadekvátní, není ničím podložený, a to, že pan Benda prostě před 5 lety hlasoval o nějakém zákoně, kterým se řeklo, že se to v budoucnosti navýší, to je mi upřímně jedno.
já jsem teďka postavený do situace, že můj plat stoupne o 20%, já s tím nesouhlasím, myslím si, že 95 tisíc čistýho je dost, zvlášť když to stoupne příští rok o platy ve státní sféře, takže z toho důvodu my podporujeme ten vládní návrh, děkujeme za to, že ho vláda předložila, abychom se sami nemuseli stydět. Díky. Já také děkuji. Prosím s faktickou poznámkou pana poslance Plzáka, připraví se pan poslanec Válek. Prosím, pane poslanče. Děkuji, pane předsedající. Tak můj předřečník nás stáhl na úroveň té restaurace, do které zřejmě chodí. A já pro něj mám jednu radu. Jestli nechce vypadat v té restauraci jako to, za co se málem zde označil, při každé návštěvě můžete hostit celou restauraci. Já myslím, že tam budete vítán, paňáky budou lítat a vy budete mít dobré svědomí. Děkuji. Já také děkuji a prosím pana poslance Válka. Dámy a pánové, mě ve snu nenapadlo, že budu vystupovat tady k tomuto bodu, ale musím, protože v srpnu si vždycky čtu knížky od Mňačka, od Pavla Kohouta a dalších spisovatelů a teď jsem si četl, jak chutná moc. Já jsem tady ústy pana předsedajícího, pane kolego Ferenčíku, viděl vystoupení komunistických funkcionářů v období kultu osobnosti, kdy se byli v prsa, trhali si varlata a házeli je do davu, aby se jaksi dostatečně ponížili před dělnickou třídou. Tak já teda klobouk dolů. Klobouk dolů. Děkuji, chtěl bych všechny poslance vyzvat, aby jsme se snažili tu diskuzi udržet civilní a prosím pana poslance Bendu, připraví se paní poslankyně Němcová s faktickou poznámkou. Vážený pane místopředsedo, vážené dámy, vážení pánové, tak zaprvé k panu místopředsedovi předsedajícímu této schůze, chceme-li udržet diskuzi civilní, pak musíte i svého stranického kolegu napomenout, pokud použije slovo, které tady použil a které myslím, že opravdu na půdu poslanecké sněmovny v žádném případě nepatří. A druhá poznámka k panu kolegu Ferjenčíkovi prostřednictvím pana předsedajícího. No, že se bavím o soudcích, není úplně náhodou, když jsou v té samé větě. Ta věta v tom zákoně o platech dosavadní říká, platová základna činí od 1. ledna 2000 do 31. prosince kalendářního roku 2,75 násobek a pro soudce 3 násobek průměrné nominální mzdy. A teď se navrhuje, aby se to snížilo na 2,5 násobek. Bez jakéhokoliv zdůvodní. Pak se nedivte, že mluvím o soudcích, když jsou v té samé větě. Já velice děkuji a prosím, tady byly nějaké změny, takže prosím pana poslance Ferjenčíka a připraví se paní poslankyně Němcová s faktickou poznámkou. Děkuji za slovo, já se ještě jednou omlouvám za to sprosté slovo, jsem se nechal unést a chtěl bych ke kolegovi Válkovi prostřednictvím pana předsedajícího, tady se skutečně nebavíme o nějakém sebetrýznění, ale o tom, že nám stoupnou platy ne o 20, ale o 10%. Já děkuji a prosím paní poslankyni Němcovou s faktickou poznámkou. Děkuji, vážený pane místopředsedo. Mám pouze dvě věty, které se vztahují k těm, jako faktická poznámka k tomu, co jsme slyšeli. Po věcné stránce podporuji ve všem slova pana poslance Marka Bendy, po formální stránce mám vážnou výhradu k tomu, jak vy řídíte průběh schůze ve chvíli, kdy musíte dohlédnout na to, aby měla nějakou úroveň. Vyhražuji se proti vašemu způsobu řízení schůze, žádám vás, abyste se v případě, kdy nechcete jednat nestranně a chcete krýt své kolegy ze své vlastní strany, tak abyste se pro tuto část schůze nechal napříště vystřídat.
Já děkuji a prosím pana poslance Michálka s faktickou poznámkou. Děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. Mě to samozřejmě taky mrzí to, k čemu došlo, nicméně byl bych rád, abychom se teď vrátili k věcnému projednání návrhu zákona a k té rozpravě. Jenom jsem chtěl doplnit, abychom měli základní fakta. Pan předseda ústavně právního výboru Benda zde trošku žongloval s koeficienty a mluvil o tom, že soudci mají koeficient 3, poslanci 2,5. To je samozřejmě pravda. Nicméně je potřeba říct, že ten zákon je plný koeficientu. Takže nastupující soudce má ještě redukční koeficient 0,88 a 0,88x3 je 2,64. Takže soudce nastupující na okresní soud má koeficient 2,64. Poslanec má naopak zvyšující koeficient 1,8, takže má 2,5x 1,08, což je 2,7. Takže má víc nastupující poslanec než nastupující soudce. Tolik k tomu vyrovnání těch mocí v našem ústavním systému. To si myslím, že bychom si měli uvědomit. A ještě jedna krátká poznámka, spíš takový napůl vtip. Podle paragrafu 28 se koeficient soudce zvyšuje podle toho, kolik odsloužil v soudnictví let. Možná by pan kolega Benda chtěl navrhnout tento systém i pro poslaneckou sněmovnu. Prosím, obracejte se na ostatní řečníky mým prostřednictvím. A já v tuto chvíli nemám žádné faktické poznámky ani žádné přihlášky do rozpravy. Nevidím ani nikoho, že by se hlásil z místa, takže rozpravu končím a chtěl bych se zeptat, jestli je zájem o závěrečná slova od navrhovatele nebo od pana zpravodaje, který pouští stolek. Předpokládám, že ne. Tedy se přesuneme k hlasování o návrzích. Byl předložen návrh na vrácení předloženého návrhu navrhovateli k dopracování. Takže já svolám kolegy do sálu. Slyším žádost o odhlášení, takže vás odhlásím. Prosím, přihlašte se znovu svými kartami. Já pro příchozí zopakuji, o čem budeme hlasovat. Budeme hlasovat o vrácení předloženého návrhu navrhovateli k dopracování. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Já děkuji. V hlasování číslo 9 bylo přihlášeno 149 poslanců, pro bylo 44, proti 39. Návrh nebyl přijat, respektive byl zamítnut, takže nyní se budeme zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Nejprve rozhodneme o přikázání garančnímu výboru. Pokud jsem dobře zaznamenal, tak ústavně právní výbor byl navrhován jako další výbor. Ano. Takže organizační výbor navrhl přikázat předložený návrh k projednání rozpočtovému výboru jako garančnímu. Navrhuje někdo přikázání jinému výboru jako garančnímu? Není tomu tak, v tom případě přistoupíme k hlasování. Já se ptám, kdo souhlasí s tím, aby předložený návrh byl přikázán k projednání rozpočtovému výboru jako výboru garančnímu, a zahajuji hlasování. Ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Já vám děkuji. V hlasování číslo 10 bylo přihlášeno 153 poslanců, pro 149, proti nikdo. Návrh byl tedy přijat. Organizační výbor nenavrhl přikázat tento návrh dalšímu výboru k projednání. Já jsem ovšem zaznamenal návrh na to přikázat návrh jako ústavně právnímu výboru jako dalšímu výboru. Má někdo jiný návrh na další výbor? Není tomu tak, v tom případě já zahajuji hlasování o přikázání ústavně právnímu výboru jako dalšímu výboru. Ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? V
hlasování číslo 11 bylo přihlášeno 156 poslanců, pro 140, proti 8. Návrh byl přijat. Já tedy konstatuji, že návrh jsme také přikázali ústavně právnímu výboru jako dalšímu výboru. V rozpravě zazněl návrh na zkrácení lhůty pro projednávání ve výborech o 30 dní na 30 dní. Já se ptám, jestli má někdo jiné návrhy. Není tomu tak, v tom případě zahajuji hlasování o zkrácení lhůty. Ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? V tomto hlasování číslo 12 bylo přihlášeno 157 poslanců, pro 39, proti 43. Návrh nebyl přijat, takže já konstatuji, že jsme ukončili první čtení tohoto návrhu a setkáme se nad ním znovu ve druhém čtení. Vám děkuji. Děkuji též zpravodajům a navrhovateli. A na dnešní schůzi jsme ještě... Na dnešní schůzi jsme ještě zařadili bod číslo 3, kterým je uctění památky obětí k 50. výročí invaze okupace a okupace Československa vojsky Varšavské smlouvy v roce 1968. Takže já tento bod otvírám. Prosím, aby se slova ujal navrhovatel tohoto bodu poslanec Jan Bartošek, který se bude-li souhlasit, stane zároveň jeho zpravodajem. Takže prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Vzhledem k tomu, že jsme včera oslavili 50 let, nebo si spíš připomněli, invaze vojsk Varšavského paktu na území České republiky, tak je potřeba jasně deklarovat, jakým způsobem se s tím vypořádáme, protože jasně říct, že vtrhnutí vojsk Varšavské smlouvy na území Československa v srpnu 1968 bylo invazí a následnou okupací. A je potřeba, aby usnesení, které bude navrženo, bylo jasným vzkazem veřejnosti. Jasným vzkazem lidem, ale i ostatním státům, včetně Ruska, že neakceptujeme komentáře, které v poslední době zaznívají. A to komentáře, které relativizují události 21. srpna, při nichž v důsledku okupace v roce 1968 zemřelo 137 lidí. Do těchto komentářů se pouští nejen mnohé proruské servery, ale také někteří čeští politici, většinou z řad KSČM. Například včera jsme byli účastni toho, že pan poslanec Grospič, prostřednictvím pana předsedajícího, se bránil tomu, abychom používali pro invazi slovo okupace. Takovýmto chováním však politici připouští, že o událostech srpna 1968 máme pochybovat. Připouští překrucování historických událostí. Je potřeba jasně říct, že v noci z 20. na 21. srpna došlo k agresivní invazi vojsk Varšavské smlouvy. Byla to invaze v rozporu s mezinárodním právem, po které následovalo období okupace. Mohli bychom si říct, kde komunistická strana si připomněla oběti okupace, ale tady se asi není potřeba ptát, protože si včera okupaci poměrně intenzivně připomněli u sochy Koněva. To si myslím, že je ta odpověď. Proto navrhujeme, aby se poslanecká sněmovna dnes usnesla na tom, že není dobré dávat prostor dezinterpretacím, relativizováním této pro historii Československa a České republiky tragické události. Je potřeba vyslat jasný vzkaz a ne zjemňovat nebo omlouvat něco, co žádnou omluvu nezaslouží. Téměř 30 let se snažíme zpamatovat z toho, jaké rány nám totalita uštědřila. Pokračujme v tom a važme si svobody, kterou máme a kterou jsme po roce 68 na 20 let naprosto ztratili. Neříkejme, že to bylo jinak. Byla to invaze, byla to agrese vůči Československu. Je důležité, abychom na tyto události nezapomněli a musíme si je připomínat. Nejenom kvůli té minulosti, kterou máme za sebou a kterou již dnes nezměníme,
ale především kvůli naší budoucnosti. Abychom si připomínali, co se odehrálo v České republice, aby se naše minulost neopakovala a aby naše děti mohly žít v demokracii a ve svobodě. Je potřeba si uvědomit, že důsledky roku 68 se promítly do toho, že řada lidí byla přinucena k emigraci. Důsledky roku 68 zničilo obrovské množství lidských životů, osudů, nastaly prověrky, nastalo vyhazování z práce, ze škol. Je potřeba jasně říct, že odmítáme manipulovat s historií a naopak ji chceme nazvat pravými jmény. Události v roce 68 byla agrese okupačních vojsk. V podobné rozpravě přečtu návrh usnesení, ale přečtu již dopředu. Návrh usnesení bude znít, že Poslanecká sněmovna deklaruje, že vtrhnutí vojsk 5 států Varšavské smlouvy v srpnu 1968 do Československa bylo aktem invaze a následné okupace a bylo v rozporu s mezinárodním právem. Děkuji. Já také děkuji. Prosím, abyste potom návrh usnesení doručil mě jako předsedajícímu a sešla se nám tady sbírka omluvenek, takže omlouvá se nám pan poslanec Vácha mezi 15. a 19. hodinou ze zdravotních důvodů. Omlouvá se nám paní poslankyně Levová od 15 hodin do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Omlouvá se nám pan poslanec Julius Špičák do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Omlouvá se nám pan poslanec Lukáš Černohorský z celého dne z rodinných důvodů. Omlouvá se nám pan poslanec Ivo Vondrák mezi 16.45 a 19.00 z důvodu jednání ve volebním kraji. A omlouvá se nám pan poslanec Patrik Nacher mezi 14. a 22. hodinou z důvodu jednání. Já děkuji a nyní zahajuji všeobecnou rozpravu, do které nemám písemné přihlášky, nicméně přihlásil se mi z místa pan poslanec Valenta. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane místopředsedo. Dámy a pánové, já bych z tohoto místa chtěl velice ve velké krátkosti, možná by mi na to stačila technická poznámka, ale nechci, abych jsem byl přerušován, bych chtěl reagovat a zdůvodnit, proč jsem se zdržel při hlasování o návrhu zařazení tohoto bodu, protože víceméně s principem toho bodu souhlasím, ale některé věci mě v této souvislosti znepokojují. Vůbec nejsem proti tady debatovat o tom, že invaze vojsk Varšavské smlouvy byla proti principům mezinárodního práva a v konečném důsledku poškodila celý socialismus a to jako myšlenkový rámec. I moje rodina měla s odsudky zmíněné invaze dlouhodobé politické problémy a například moje matka, která byla tehdy členkou KSČ, od té doby již členkou strany nebyla. Ovšem to, co mi vadí, že právě s tímto návrhem přicházejí lidovci. Jejichž představitelé dnes otevřeně podporují sudetoněmecký landsmanšaft, který spolu vytváří mimo jiné i protičeský spolek Witikobund, tedy organizace založená sudetoněmeckými nacisty v roce 1948. Jmenovitě lze uvést předsedu KDU ČSL Bělobrádka či bývalého ministra kultury Hermana, taktéž lidoveckého protagonistu a naštěstí v současné době již neúspěšného kandidáta do sněmovny. Ještě pro vaši bližší informaci, dámy a pánové, mezi zakládajícími členy obskurního společenství, jako je zmíněný Witikobund, a nyní cituji z otevřených zdrojů, byli ku příkladu Walter Brandt, vedoucí úřadu Konrada Henleina, organizátor Sudetendeutsche Freikorps a Hauptsturmführer SA, ten byl předseda Witikobundu v letech 1950 až 1952. Frank Seibold, Hauptsturmführer SS, předsedou Witikobundu v letech 1953 až 1955. A dále například také Heinz Lange, člen NSDAP, příslušník tankové divize SS Das Reich, která má na svědomí mnoho válečných zločinů, a ten byl, a teď poslouchejte, dámy a pánové, předsedou Witikobundu v letech 1959 až do roku 1983. A mnozí a další váleční zločinci.
A s jejich přímými pokračovateli stojí dnes kolegové z KDU-ČSL názorově prakticky v jedné linii a tento svůj přístup považují dokonce za akt jakéhosi mezinárodního usmíření. Co jsem tím chtěl ale obecně říci, že jakýkoliv politický subjekt, který má sám máslo na hlavě a sám v podstatě omlouvá německou okupaci Československa v období druhé světové války a přepisuje takto novodobé dějiny a přitom se v jiném ohledu staví za neohroženého ochránce své bytnosti, našeho národního celku, navíc ještě toho, který sám napomáhal v 90. letech demontovat na dva menší celky a odinuť lépe ovladatelné, je pro mne a každého rozumně smýšlejícího, uvažujícího člověka nedůvěryhodný. Suma sumárum, a znova opakuji, návrh k diskuzi o této problematice je zcela legitimní. Ovšem nemůže přicházet z dílny KDU-ČSL a některých jiných. Tak to i bohužel osobně musím považovat za pokrytecký, jako předvolebně načasovanou agitku a v neposlední řadě za zcela nesmyslně rusofobní a také odvádějící pozornost od problémů jiných, trápících občany této země dnes nesporně více. A to z toho důvodu, že do stejné řeky prostě již znovu stoupit nelze. Děkuji za pozornost. Já také děkuji a teď se mi s přednostním pan... Já se zeptám pana zpravodaje, jestli to přihlášení byla faktická poznámka nebo vystoupení. Tak v tom případě pan poslanec Luzar. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, dovolte mi, abych zde citoval náš web strany KSČM.cz, na který se mnoho našich představitelů odvolává, když hovoří o srpnu 1968. Již před 20 lety při kulatém výročí, také kulatém výročí této události, Komunistická strana Čech a Moravy zaujala svými orgány stanovisko. My se na něj odvoláváme, opakujeme ho, málo kdo si ale našel ten čas z vás, aby si ho přečet, aby věděl, jaké to je stanovisko a neustále každý rok jsme konfrontováni s těmi snahami nás, co by KSČM posunout do té role zodpovědných za to, co se v roce 68 dělo a stalo. Dovolte mi teda, abych přecitoval to naše stanovisko, abyste si udělali obrázek, co jsme před 20 lety schválili, co naše orgány schválili a podle čeho posuzujeme rok 68. Datum 21.8.1968 je součástí československé, ale i evropské historie, kterou nelze vytrhnout z celkových souvislostí. Nebláhé události srpna 1968 v Československu byly spojeny s působením řady sil. Byly poznamenány přehdejším tehdejším blokovým rozdělením Evropy i světa. Výrazná část členů a představitelů KSČ s podporou většiny společnosti usilovala v předchozím období o překonání společenských nedostatků a chyb minulosti, o nastartování nového ekonomického rozvoje a širokou demokratizaci společnosti. Většina společnosti si přála lepší, efektivnější socialismus. Komunistická strana měla tehdy v ČSSR důvěru většiny občanů, danou především relativně nejstabilnější sociální a ekonomickou situací úrovni ve srovnání s ostatními státy Varšavské smlouvy. Některá uskupení v ČSSR sice i tehdy skutečně usilovalo o převrat a změnu společenského systému, nikoliv o demokratizaci socialismu, ale neměla širokou podporu občanů ČSSR. V kontextu blokového rozdělení Evropy měl násilný zásah vojsk Varšavské smlouvy provedený ostatně za tichého souhlasu Spojených států amerických jeho realizátorům zaručit setrvání našeho státu v rámci takzvaného sovětského bloku. Na úspěchu výraznější demokratizace socialismu v tehdejší ČSSR nemělo zájem ani vedení Sovětského svazu, ani západní mocenská uskupení. Tento nedemokratický krok doslova šokoval většinu občanů České republiky, včetně mnoha tehdejších členů KSČ. Násilný vstup vojsk posloužil spíše ku prospěchu zemí kapitalistické orientace. Zablokoval perspektivu dalšího postupu k sociálně spravedlivější, demokratičtější socialistické společnosti.
přispěl ke ztrátě důvěry v komunistickou stranu a spolu s prověrkami v období tzv. Normalizace postavil proti KSČ i mnohé její členy, kteří se jinak zejména s jejím sociálním programem plně ztotožňovali. Řada z nich vstoupila do komunistické strany znovu po roce 1989. Přes dočasné udržení poměru sil a rovnováhy v mezinárodním měřítku, které respektovali i velmoci NATO, srpnový vstup vojsk česká společnost nepřijala a jako celek se s ním nestotožnila. Stín mocenského zásahu pak hluboce ovlivnil možnosti rozvoje socialismu u nás a negativně ovlivnil i postavení levice v celé Evropě. Toto je stanovisko, které KSČM přijalo před 20 lety. A je stále platné a my se podle něho řídíme a držíme se ho. Děkuji. Já také děkuji a jako další dám slovo panu poslanci Bartoškovi. Poté mám do obecné rozpravy přihlášeného pana poslance Žáčka. Děkuji. Tak pravda, čekal jsem, kdo se za komunistickou stranu toho výpadu ujme. Základem prokremelské strategie je vždycky znevěrohodnit toho, kdo přináší, ať už je to jakákoliv myšlenka, a na ní zaútočit. Pro pořádek říkám, že s Witikobundem se nikdo z KDU-ČSL nikdy nesetkal. To je potřeba jasně říct. A my stále zastáváme názor, že chceme-li jít dopředu, tak je potřeba, aby došlo k usmíření, a k usmíření může dojít pouze na základě, kdy přijde žádost o odpuštění od těch, kdo byli agresivní. Je potřeba si uvědomit všechno to, co se děje v kontextu světa kolem nás. Za 10 let stoupl dvojnásobek Rusů, kteří schvalují okupaci Československa v roce 1968. Těch, kteří to schvalují, tak je více než těch, kteří nesouhlasí. Noviny píší, že ruští vojáci čestně plnili svůj úkol a říkají, že okupace Československa byla tehdy nezbytná. Také je třeba vnímat výsledek snah dnešního ruského vedení o rehabilitaci doby Sovětského svazu. A my odmítáme snahy o rehabilitaci politiky Leonida Brežněva, anebo dokonce i Stalina, kterou můžeme občas v Rusku vidět. Také odmítáme naskakovat na to tvrzení, že tehdy přece byla taková doba. Musíme to vidět v kontextu mezinárodních událostí. Já říkám, že jsme samostatný národ a měli jsme právo se samostatně rozhodnout. Je to také potřeba chápat tento postoj po anexi Krymu Ruskou federací, protože ani zde se nebavíme o anexi, ale je to nazýváno přeci, ruská propaganda to nazývá jinak. Možná se jedná taky opět o spřátelenou pomoc. Já respektuju vaše usnesení, které jste zde citovali před 20 lety, ale je potřeba si říct nedávné výruky zástupců komunistické strany. Předseda Filip říká, že Rusové za invazi v roce 68 nemůžou, pro list The Guardian. Dále, že historie je ze 100% sfalšována, že nikdo nenapíše, že celá pozice je protiruská. Dále říká, nevidíme důvod se omlouvat za 50 let starou událost. Je potřeba si uvědomit, že Varšavská smlouva to nebyl svazek rovnoprávních států. To byl svazek vazalů Moskvy, kdy nebylo na výběr. Já to vnímám jako manipulaci s historií Československa, respektive České republiky. Vnímám to jako prokremelské metody lži. A sám za sebe říkám, že je to znevažování obětí z roku 68 a následně z roku 69, ale tam už je potřeba se uvědomit, že do našich lidí nestříleli ruský vojáci, ale naši milicionáři. A snad jenom pro úplnost, aby jsme si uvědomili, co dneska slavíme za den, tak 22.8.69 byl přijat onen slavný Pendrekový zákon. Děkuji. Já také děkuji. Než pozvu další řečníky, tak tady mám jednu omluvenku. Omlouvá se nám pan předseda vlády a poslanec Andrej Babiš, který má od 15 hodin pracovní důvody. A nyní prosím s dvěma faktickými poznámkami nejdřív pan poslanec Benešík.
Vážený pane místopředsedo, dámy a pánové, vážená vládo, já vám přečtu úryvek z takzvané česko-německé deklarace. Německá strana přiznává odpovědnost Německa za jeho roli v historickém vývoji, který vedl k Mnichovské dohodě z roku 1938, k útěku a vyhánění československého pohraničí, jakož i k rozbití a obsazení Československé republiky. Lituje utrpení a křivd, které Němci způsobili českému lidu nacionálně socialistickými zločiny. Německá strana vzdává čest obětem nacionálně socialistické vlády násilí a těm, kteří této vládě násilí kladli odpor. Toto je rámec, nepřekročitelný rámec, v rámci kterého se KDU-ČSL s kýmkoliv baví o druhé světové válce a událostech, které tomuto konfliktu předcházely. Nic víc, nic míň. Pokud by kdokoliv toto zpochybňoval, Němci, sudečtí Němci, Maďaři, kdokoliv jiný, tak se s náma do diskuze prostě a jednoduše nedostane. A v době, kdy komunistická strana za první republiky přiznávala sudeckým Němcům právo na sebeurčení, to jsou fakta ve 30. letech, jinými slovy, byla proto, aby se Sudety odtrhly od Československa, tak lidovci, prostřednictvím svého předsedy Šrámka, který také založil tělovýchovnou organizaci Orel, právě zintenzivněli práci této organizace, protože chtěli připravit naše mladé na obranu vlasti. A tito Orlové, lidovci, bojovali za osvobození naší vlasti. A čeho se nakonec dočkali Orlové? Rozprášení komunistickou stranou. Minulý týden jsme si připomínali jejich pouť na Hostýn. A jenom pro připomenutí, dva z parašutistů, který provedli atentát na Heydricha, byli právě Orlové. Byli to lidé, odchovanci tělovýchovné organizace lidové strany. Děkuji, prosím pana poslance Luzara. Dvě minuty, pane poslanče. Děkuji za slovo, vzal jsem si faktickou, nechci protahovat tuto debatu, jen faktické poznámky k předřečníkům. Slyšeli jsme zde úryvek z deklarace, já bych byl taky velice rád, aby si kolegové vzpomněli na svého ministra české vlády, pana Hermana, a jeho spanilé jízdy a co říkal a s kým se setkával, hlavně na těchto spanilých jízdách, aby jsme si ujasnili, jak to v té pozici tehdy bylo a co je deklarace a co jsou faktické skutky, bohužel, českého ministra. A vaším prostřednictvím ke kolegovi Bartoškovi, zase se dopustil té určité zkratkovitosti ve svém vystupování, kterou je pověstný. Prostě Sovětský svaz není Rusko a Rusko není Sovětský svaz. Zkuste si to uvědomit, že prostě Brežněv není Putin, byť se vám líbí to sjednocení dohromady, ale že to je prostě jiný stát a že prostě ta historie je taková byla, ano, Sovětský svaz byl dominantní, ostatní byli vazalové. Rusko je trošku jiné pozici a nepleťte to tady dohromady, zvlášť s tímto výročím, protože to zkratkovité jednání potom vede právě k vážným důsledkům. Děkuji. Já děkuji, mám tady opět nějaké omluvenky, omlouvá se nám pan poslanec Ondráček od 15.30 do konce jednacího dne z pracovních důvodů a omlouvá se nám z pracovních důvodů pan poslanec Řehounek od 15.45. A já nyní poprosím pana poslance Žáčka, který je písemně přihlášen do obecné rozpravy. Připraví se pan poslanec Rakušan, který se mi hlásil z místa. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych se chtěl vrátit zpátky k tématu. To téma je uctění památky obětí invaze a okupace Československa v roce 68, jak jsme si schválili. A je samozřejmě absurdní poslouchat zde litanie kolegů z KSČM o jejich ambivalentní vyrovnání se s minulostí. Abych to teda vrátil zpátky, tak včerejšího dne, jak jsme si zajisté všichni všimli, proletělo Českou republikou řada událostí, řada pět, kdy jsme si připomínali jména mrtvých bezprostředně spjatých s okupací, která začala z 20. na 21. srpna. A ta první fáze těch mrtvých, která je spojovaná s tímto počátkem, je ukončena prosincem 68. Mimochodem, tato okupace podle posledních součtů kolegů historiků z Vojenského historického ústavu přinesla více než 400 mrtvých.
protože jediné místo, včera jsme to připomínali pro vaši informaci, půl dne na Václavském náměstí za poměrně velkého zájmu občanů, nikoliv pouze Pražanů. Jediné místo, kde jsme si nepřipomenuli ještě pětně ty mrtvé, které ta okupace přinesla, je Poslanecká sněmovna. Čili já bych si zde dovolil načíst podle abecedy, a prosím teda o stišení se, o nějakou příslušnou atmosféru, jména těch obětí, která jsou dodnes známá. Předem říkám, že ten seznam není úplný. Budu je číst podle abecedy. Albert Pavel, Baborovský Jan, Bajtoš Ján, Balon Václav, Beránek Miroslav, Boháč Josef, Bonk Josef, Březina Vincenc, Bulík Josef, Ciberaj Štefan, Čermák Olaf, Čížek Miroslav, Davídek Pavel, Debnár William, Dragoun Zdeněk, Fialka Josef, Fridrich Petr, Fridrichovský Václav, Gavorník Rudolf, Hamrák Michal, Hanus Josef, Hatala Ján, Hlaváč Pavol, Hnulík Vladimír, Holík Jan, Horvát Bartolomej, Chalupa Karel, Charousková Marie, Chlup Jaromír, Chlupová Nadežda, Chlup Miroslav, Jinišovský Jan, Kadeřábková Bedřiška, Kadlec Milan, Kahun Alois, Kadura Josef, Klapka Jiří, Klimešová Zdenka, Kluc František, Kobr Bohumil, Kolesár Josef, Korenko Michal, Košanová Dana, Krahulec Jindřich, Kubeš Jaroslav, Kuliš Jindřich, Lajta Ivan, Lampér Milan, Lank Ladislav, Láslo Jan, Legner Petr, Levák Josef, Livečková Eva, Luzar Jan, Malečka Milan, Málek Miroslav, Martoník Ladislav, Mitková Helena, Modrý Jiří, Moštěnický František, Musich Mario, Mušec Filip, Netušil Eduard, Němec Karel, Novák František, Novák Jaroslav, Očovanová Mária, Oprendek Ondřej, Páník Jaroslav, Parišek Karel, Paulík Milan, Petrucha Ján, Pícel Lubomír, Příhoda Zdeněk, Půlkrápková Helena, Rajchl Josef, Rybárová Viktoria, Řepa Bedřich, Říhovská Marta, Sabol Štefan, Sadílek Václav, Sekel Ján, Schmidt Ivan, Sivák Stanislav, Sokol František, Soukup Bohumír, Stachura Miroslav, Starý Rudolf, Stojec Luboš, Sušánková Ilja, Střítil Josef, Šablatura Ignác, Škavová Dagmar, Švec Jaroslav, Teplan Dominik, Tomšíková Aloisie, Tóth Jan, Trechtová Anna, Trousil Oto, Ulická Anna, Frwalter Leopold, Veselá Božena, Veselý Jaroslav, Veselý Stanislav, Vodáková Marie, Winter Zdeněk, Zdechovan Štefan, Zinověv Boris, Cigárdy Alois, Žemlička Josef a dalších několik bohužel stále neznámých. Já si myslím, že bychom jim mohli, a je to nad vše
další slova věnovat dvě minuty ticha těmto padlým v důsledku sovětské okupace, respektive okupace armád Varšavského paktu. Děkuji. Také děkuji a prosím o dvě minuty ticha. Tak nyní jsem, paní poslankyně Němcová stahuje svoji přihlášku. Dobře, tak prosím pana poslance Rakušana, který byl teď přihlášen. Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, já vám děkuji za slovo. A pane předsedající, vaším prostřednictvím bych chtěl poděkovat zástupcům KDU-ČSL, ale i panu Žáčkovi za to, co tady bylo proneseno. Měl bych proto dva krátké důvody. Za prvé jsme možná všichni zaregistrovali, jakým způsobem je obeznámena naše mládež v anketě, kterou odprezentovala Česká televize o událostech z roku 1968. Ty znalosti byly tristní a mě jako učitele dějepisu se to hluboce dotýkalo. A myslím si, že i jakýkoliv projev, který padne na půdě Poslanecké sněmovny a který si připomene události, které jsou 50 let staré a tak dramaticky změnily směřování našeho státu, je prostě velmi potřebný. Je to signál do společnosti, je to signál pro mladou generaci, je to signál, že i my tady v Poslanecké sněmovně jsme si vědomi našich vlastních dějin. A potom bych chtěl připomenout jako vystudovaný, nikoli historik, ale učitel dějepisu, je to velký rozdíl, ještě jednu důležitou věc. Víte, těsně po druhé světové válce mezi námi popírači holokaustu nebyli. A proč? Protože byli konfrontováni s těmi, kdo přežili koncentrační tábor, kdo se vrátili, byli konfrontováni s těmi, kdo cítili ten zápach spálených těl z krematorií v koncentračních táborech. Nikdo si v té době neopovážil tváří v tvář těm, kteří přežili, těm pamětníkům, spochybňovat takovouto tragédii. Je dobré mluvit o roku 1968 nahlas ještě teď, dokud je mezi námi velký počet pamětníků. Já jim nejsem, ale rád jim naslouchám. Rád poslouchám jejich životní příběhy a rád poslouchám o tom, jakým způsobem se jim změnil život, jak odešly jejich životní naděje, jak se jim rozpadly rodiny vlivem emigrací, jak přicházeli o práci, když byli podrobováni výslechu na prověrkových komisích. A je prostě dobré toto nerelativizovat. A pomalu jistě cítíme, že i v různých rozhovorech, o kterých už tady byla před chvílí řeč, přichází doba, kdy se ty 50 let staré dějiny naší země pomalu, ale jistě relativizovat začínají. Už se najednou říká, že to místo, odkud přišla ta tragédie a hrůza, možná nebylo to Rusko a vlastně zatím stojí někdo jiný, a Bůh ví, jak to bylo a je potřeba to celé zasadit do nějakého mezinárodního kontextu, který byl jistě složitý a kdo ví, co by se stalo, kdyby ti Sověti nepřišli s tou naší zemí. To je to relativizování historie, které už si můžeme dovolit po nějaké době, když už ta událost je přeci jenom daleko, ale ještě stále si ho nemůžeme dovolit úplně. Protože mezi námi máme lidi, kteří v té době žili, dokonce sedí tady ve sněmovně a už na ulicích ty ruské vojáky potkávali a už cítili tu deziluzi, kterou tehdy národ zažíval. Proto je důležité o těchto událostech mluvit nejenom dneska, ale i za rok, ale i za dva. A především je velmi důležité, abychom o nich mluvili v našich rodinách.
protože vzdělávání nezačíná školou, kde se to dvakrát probere a tomu pravěku je tam stále věnována stejná pozornost jako 20. století. To začíná v rodinách, kdy budeme našim dětem říkat, že jakákoliv relativizace, utrpení a našich vlastních dějin je pro každý národ zhoubná. A nedopusťme ji ani na půdě Poslanecké sněmovny. Děkuji vám. Já také děkuji. Mám tady omluvenku. Paní poslankyně Maxová se nám omlouvá od 15.45 do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Já v tuto chvíli nemám žádné faktické poznámky ani přihlášky do rozpravy, přesto bylo avizováno, že bude načten návrh, takže usnesení. Pan poslanec Fiala se hlásí, tak prosím, pane předsedo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte, abych vás ještě seznámil se stanoviskem klubu SPD. Dovolte mi, abych se jasně vyjádřil k projednávanému bodu. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie je hnutím, které programově brání svobodu, demokracii, národní zájem a suverenitu České republiky. Z těchto programových principů jasně vyplývá náš postoj k událostem v srpnu 1968. Tyto události hodnotíme jako jednoznačné a hrubé porušení zbytků suverenity a nezávislosti tehdejší Československé socialistické republiky. Šlo o ozbrojenou invazi naprosto v rozporu s mezinárodním právem. Tímto také trochu předbíhám a přímo se hlásíme k tomu usnesení, které jste tady přečetl. V souvislosti s tímto aktem ozbrojené agrese vůči tehdejší republice je třeba vyjádřit nejhlubší úctu a pietu nevinným obětem tohoto agresivního vpádu. V otázce politické odpovědnosti. Jednoznačnou politickou odpovědnost za tuto agresi má tehdejší vedení Komunistické strany Sovětského svazu a samozřejmě politika Komunistické strany Československa, která si uzurpovala v roce 1948 politickou moc v tehdejším Československu a postupně odevzdala suverenitu Československa do rukou totalitního sovětského impéria. Invaze vojsk Varšavské smlouvy byla logickou součástí budování tohoto komunistického impéria sovětského typu. Následné umístění vojsk sovětské armády na území Československé socialistické republiky bylo vyjádřením naprosté ztráty suverenity, nezávislosti a nelze najít jiné slovo pro hodnocení tohoto stavu než slovo okupace. Je zcela bezpředmětné, že byla formálně schválena tehdejšími politickými představiteli Československé socialistické republiky a Komunistické strany Československa. Na rozdíl od okupace nacistickým Německem, okupace sovětskou armádou pomáhala potlačovat politická práva československých občanů, avšak neusilovala přímo o faktickou likvidaci našeho národa. To bylo vyjádření k roku 1968 a teď mi dovolte, abych učinil ještě krátkou paralelu a takové malé memento. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie vidí zásadní aktuální memento roku 68 v tom, že stejně tak jako tehdy, i dnes pomalu Česká republika odevzdává stále významnější část své státní suverenity, tentokrát v rámci projektu evropské integrace. Současná podoba Evropské unie nese jasné prvky neomarxistické totality, jako je pozitivní diskriminace menšin, diktát menšin, multikulturalismus, dotační ekonomika a ničení tradičních rodinných hodnot. Ten, kdo mluví v souvislosti s dnešní Evropskou unií o západním ukotvení České republiky a obhajuje současnou podobu této evropské integrace, buď žije ve fatálním politickém omylu, anebo vědomě pomáhá nástupu této postupující nebezpečné totality. Současná podoba evropské integrace usiluje úplnou likvidaci suverenity České republiky a politika multikulturalismu a řízené imigrace Evropské unie přímo usiluje o likvidaci evropských národů. Dnes je nutné bránit každou píď zbytku naší suverenity proti zásadnímu nebezpečí neomarxistické totality, které nám hrozí od bruselských elit. Naše hnutí SPD odmítá zneužívání připomínky tragédie roku 1968 k vyvolávání iracionální nenávisti
k dnešnímu Rusku. Stejně tak ale odmítáme přepisování historie některými představiteli dnešní komunistické strany, kteří se snaží nahrazovat v hodnocení událostí roku 1968 slova agrese nebo okupace. Na závěr mi dovolte dvě věci. Za prvé, abych ještě jednou vyjádřil úctu k nevinným obětem agrese vojsk Varšavské smlouvy. To je věc, na které bychom se mohli shodnout napříč politickým spektrem, představitelé komunistů nevýjímaje. Za druhé bych chtěl říct, že se bohužel velmi málo udělalo po roce 1989 ve věci potrestání osob, které se zpronevěřily své přísaze nebo ústavnímu slibu a pomáhali této agresi a pošlapání suverenity České republiky. Takové lidi je nutné trestat, neboť jde o nejzávažnější trestný čin proti našemu státu a národu. Děkuji vám za pozornost. Já také děkuji a přihlásil se ještě s faktickou poznámkou do rozpravy pan poslanec Veselý. Pan poslanec Veselý s faktickou poznámkou, prosím. Děkuji za slovo, dámy a pánové, já opravdu dlouho nezdržím, já se musím obrátit do svého předřečníka prostřednictvím pana předsedajícího. Pane kolego, první část vašeho vystoupení mě tak potěšila, že už jsem si říkal, že poprvé bude vystoupení, když SPD budu bez zbytku souhlasit. Druhou části se to definitivně pokazil, jsem rád, že jsem tam, kde jsem byl, vy asi taky. A já chci jenom říct, že se samozřejmě připojím k tomu usnesení, které bude načteno a předpokládám, že kolega, který ho načte, tak se samozřejmě vrátí jenom k té první části a ta druhá bude úplně opomenuta. Děkuji. Já také děkuji a nyní prosím pana zpravodaje, aby načetl usnesení. Děkuji. Skutečně bod, který byl zařazen, se týkal roku 68 a uctění památky obětí těchto lidí, nikoliv aktuální situace, byť respektuji váš projev. Přečtu návrh usnesení, který říká, že Poslanecká sněmovna prohlašuje, že vtrhnutí vojsk pěti států Varšavské smlouvy v srpnu 1968 do Československa bylo aktem invaze a následné okupace a bylo v rozporu s mezinárodním právem. Já děkuji. Poprosím ještě jednou o jeho doručení potom předsedajícímu někdy v písemné podobě. Děkuji. A v tuto chvíli tedy končím obecnou rozpravu. Předpokládám, že není zájem o závěrečné slovo v tuto chvíli, takže otevírám rozpravu podrobnou, do níž se hlásí pan předseda Bartošek. Děkuji. Odkazuji na usnesení, které jsem přečetl v obecné rozpravě. Děkuji. Já také děkuji. Ptám se, jestli se ještě někdo hlásí do podrobné rozpravy v tuto chvíli. Není tomu tak, tedy podrobnou rozpravu končím. Předpokládám, že opět není zájem o závěrečné slovo. V tom případě budeme hlasovat o návrhu usnesení jako celku. Žádné pozměňující návrhy nebyly, já je ještě jednou načtu. Poslanecká sněmovna prohlašuje, že vtrhnutí vojsk pěti států Varšavské smlouvy v srpnu 1968 do Československa bylo aktem invaze a následná okupace a bylo v rozporu s mezinárodním právem. Tak, já děkuji, předpokládám, že... Já se poradím minutu, co tady to je následovala. Já to přeruším na chvilku, on to není úplně dokonalý. Přerušuji jednání do 16:00, aby jsme vyřešili nějaký technický nedostatky. Já se omlouvám, já to pro jistotu tady načtu ještě jednou, pokud by k tomu byly výhrady, tak
to budeme řešit. Takže Poslanecká sněmovna prohlašuje, že vtrhnutí vojsk 5 států Varšavské smlouvy v srpnu 1968 do Československa bylo aktem invaze a následné okupace a bylo v rozporu s mezinárodním právem. Já předpokládám, že návrh usnesení je v tuhle chvíli všem jasný. Já pro jistotu svolám kolegy do sálu. Nevidím v tuhle chvíli žádost o odhlášení, takže zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Vám všem děkuji. V hlasování číslo 13 bylo přihlášeno 156 poslanců, pro 145, proti nikdo. Konstatuji, že sněmovna vyslovila s návrhem usnesení souhlas a tedy byl schválen. Tím končí Tak pan předseda se hlásí s přednostním právem. Děkuji, než bude ukončena tato schůze, kolegyně a kolegové, já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste podpořili návrh usnesení KDU-ČSL a vyjádřili tím úctu a respekt lidem, kteří padli v roce 68 v důsledku invaze Varšavského paktu. Děkuji vám za spolupráci. Tak já také děkuji a páni poslanci, konstatuji, že tímto jsme projednali stanovený pořad 18. schůze Poslanecké sněmovny, kterou tímto končím.